Nazdar lidi, zdraví vás, pěte se na L a vítám vás u dalšího videa. Čau. Dámy a pánové, dnešním dnem zahajujeme čtvrtfinále proti Třinci. Opravdu soupeř, kterýho jsme si nemuseli moc přát, ale bohužel tak to dopadlo. Takže si zopakujeme finále z minulý sezony, ale tentokrát to bude finále až čtvrtfinále. A bude to velmi vyhrocený, si myslím, takže my si zahrajeme jeden zápas a budu to počítat jako jeden zápas za ty naše dva domácí. Protože jak jistě víte, tak nebudu v Praze, nebo už ve světle nejsem a nestihl bych to jinak natočit. Takže si dáme jeden zápas, který uvidí, kdo je lepší. A potom, až se vrátím, tak teoreticky si myslím, že se bude hrát ještě určitě víc zápasů. Takže si určitě dáme i vlog a ještě něco dalšího. A já už jsem tak neskutečně na ten zápas natěšený, že to vůbec nebudu zdržovat. Jenom chci říct, dávejte lajčíky, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát odběr a zvoneček. A jdeme na to, vážní přátelé, takže teďka jdeme nahrávat obrazovku a jdeme na to, dámy a pánové. Takže už nahrávám obrazovku, jdeme na to. Takže jdeme na tuto stranu, protože budeme hrát doma a dáváme extraligu. Sparta a ne CHL, ne hosté, protože musíme mít bílý dres. A proti nám stojí teda Třinec. Tady je Třinec a ty mají domácí, protože musí být červený, tak. A jdem na to, začít hru. Všechno se nemění, asi nebudu hrát ani za brankáře, anebo možná si dám druhou třetinu, uvidíme ještě, takže už jsem se tak těším, až budu zase v útvaréně, ale prostě myslel jsem, že to čtvrtfinále bude až po 21. březnu, bohužel jsem se zmýlil, ale nevadí. Dámy a pánové, vítám vás v Ultu Aréně na čtvrtfinále letošní Tipsport Extraligy 2020-2023. A na úvodní buly proti Třinci začíná Roman Horák a proti němu Tomáš Marcinko. Nakonec Marcinko byl úspěšnější, ne, tak nakonec Řepík. A rovnou to bude přeslovka pro Spartu, takže bude nedovolené bránění, zasekání. Daniel Voženílek odchází na trestnou lavici a Sparta si rovnou zahraje přeslovku. Takže to je dobrý. Takže Roman Horák znovu na buly a vyhrál Kempný. Krejčík posílá na Řepíka, ten zpátky na Krejčíka. A pozor, toto byla nepřesná přihrávka, teď si trošku Sparta nerozuměla. Marcinko vyhazuje a Řepík zastavuje za brankou. Horák může dopředu. Horák to udělal výborně. Horák zkusil palit a nepřekonal Mazance nebo Kacetu, ten někdo tam je v té bráně. Nestrašil. Pozor na nestrašila. Krejčík a nakonec. Wow, tak měl Kovář velké štěstí, ale neštěstí. Uf, ten puk dokázal zachytit do své lapačky a pasovat se tedy bude v obraném pásmu Sparty. Tomášek na buly. Úspěšný, Kaše, Krejčík, Tomášek. Už je v točném pásmu, ale pozdravím, byl píchnutý a Daňo vyhazuje. To už skončí přeslovka Sparty, takže jsme první přeslovku nevyužili. Toto bylo velmi nepříjemný. Nakonec to bylo oplacený, ale jinému hráči, ale nevadí. Krejčík, Kaše, další ostrý hit, koukám, že Třinec si to chce asi rozdat naplno. Takže budeme taky ostrý, Hořčák. Roman, naštěstí Kempný je na ledě, takže je to v pořádku. Ale teďka Sparta měl trošku problémy s vyhrávkou Kempný. Proč mi to bereš, Kovář, ježišmarja? Kempný drží puk, ale ho už ne. Daňo vyhazuje. Krejčík. Tomášek. Tomášek už je v útočném pásmu, když jsem tam Němeček vypálil. Boková na střel, ten puk byl ještě v vratelné pozici Marcinko. Začínáme být docela vedro, lidi. Marcinko.
váží puk, tady je oženílek. Tak jsme vypíchali stále oženílek, ještě pozor na tady tu šanci teď. Kovář musel zasahovat. Horák, posílá zpátky na Mikliše. Mikliš, Horák. Tato přihrávka neměla nic ze sebe, ale Marcinko. Oh, fuh. Mikliš nakonec ten puk srazil zpátky, Horák. Ale Spartě se vůbec nedaří, se dostal do útočného pásma. Oženílek. Mikliš. Zkoušet. A teď pozor, hele, David Simon má šanci, David Simon. A nakonec. Kaceton, Mazanec, tady je to, nemyslím si, že Mazanec. Mikliš. Posílá na modrou čáru, tam ale nikdo není, takže Polášek. Posílá puk Simon. Dominik Simon pálí gol! Dominik Simon otevírá skóre, je to první gol z Sparty ve čtvrtfinále. Dominik Simon to vzal celý na sebe a dokázal otevřít skóre. Po krásného kluce mezi nohy Mazance a Sparta je 0. Krásná střela, který tam Simon Gustav. Gustav to dal, vyhrál buly, Jan Dus. Jandu se dostal i do šance, ale nedokázal vypadat. Dravecký. Chmielevský. Kurovský. Dravecký. Chmielevský. Němeček. Kubovský. Ne. Pozor, blízká šance, Dravecký dává gol. Sakra. Tak to je rychlá odpověď Třince a Vladimír Dravický vyrovnává na 1-1. A je tedy rychle vyrovnáno, po necelých dvou minutách. Filijevský a znovu už je podležen pásmu. Jambus. Forman. Forman přihrál před rán na Vitoucha, ale puk se k němu nedostal. Kubovský, Kurovský, Dravický. No, tak osadím si tak. Forman napřibyla, ten zpátky na Formana, ten zkusil vypálit a Mazanec na puk. Rozkouvku se rozehrál. Milijevský. Sparta udrží útočné pásmo, Němeček. Forman. Přibyl. Krejčík. Němeček. Krejčík pálí tečovaná střela. Nakonec skončila u Milijevského. Hudáček. Posílá za bránu. Čekal Krejčík, ale přesně takhle na něj musíš Krejčík. 15 vteřin ještě Krejčík, ještě Němeček a Sobotka. Řepík pálí a Mazanec. To už končí první třetina, takže v první třetině jsme viděli první góly, kdy skóre otevřel Dominik Simon a hned po necelých dvou minutách na ten jeho gól odpověděl Dravecký. Se napletu. Takže skóre vyrovnáno 1-1 a statisticky je to i velmi vyrovnaný zápas, takže nebudeme to prodlužovat, budeme rovnou pokračovat dále. Na druhou třetinu. Něco strašně svědí, já nemůžu se toho zbavit. Jo, počkat, já jsem vlastně řekl, že budu chytat, že? No, tak snad to nepodělám. Ne. Málo jsem dal ukončit, dobrý. Pokud dostanu góla, tak jdu zpátky na hráče, protože já to fakt nechci podělat. Takže budeme chytat, teďka teda jsme slíbili, tak snad nám počítač trošku pomůže. Sobotka, a je to faul, Takže Sparta se zhraje druhou přesilovku v zápase. Doufám, že už ji využijeme. Teďka Martin Rušička odchází na trestnou lavici za podrážení. Bude mít tlak na útok, je to tak. Takže pojďme do toho. Konec Třinec vyhrává a vyhazuje. Ale Kempný zastavil puk. Řepík. Horák pálí a Mazanec puk zastavuje. Hazovat se tady bude znovu v podaném pásmu Třince. Horák na buly.
úspěšně, Krejčík pálí a dobrá střela, kterou musel Mazanec krýt, Řepík, Sobotka, dobrá přelka Kempny, ale ještě Kempny ráží a znovu Mazanec, Řepík, další střela, kterou přijde Mazanec. Tak to bylo těžké okamžitě pro Třinec, ale nešťastná pro Spartu, takže pokračujeme dále. Horák na buli, proti němu Marcinko. Horák úspěšně, Kempný, Krejčík, Řepíka, dobrá přidáka na Horáka, ale na tuhle dorážku byl připraven Mazanec. Ale jsme na ten puk nemuseli, ok, to jsme udělali blbost. Wow, zase byl Mantinel. Němečku bojovou puk, výborně, a Sobotka, to je další střela Horák, to není možný, ne? A co tam má, spadne další střela, Mazanec znovu. To fakt není možný. Tady je Marcinko, Růžička, už se vrátil z trestné lavice. Růžička pálí a Kovář. Krejčík. Ale je tam sám. Kempný. Jo, Řepík. Tak ráno, tam je Sobotka. Přidám to gol! Roman Horák. Dává gol a posílá Spartu do linii 2-1. Krásná přihrávka od Lenny Sobotky. To byl Břepík, který byl za bránou. Sobotka to byl. A krásná střela. Roman Horáka od tyčku od brány. A Sobotka 2-1. Takže znovu dobrá šance a využitá. 15 minut před koncem druhé sirény. Kempný. Tomášek. Růžička. Tady je Marcinko. Růžička pálí a Kovář vyráží. Tomášek. Tomášek už může znovu dopředu. Dobrá přihrávka na Kašeho. Kaše pálí a Mazanec. Radši podrží puk. Chce udělat chybu. To děláš dobře. Tomášek na můj. Střely ve třetí je 2-9. Mikliš, dorážka, Mazanec. Čtyři ku osmi. Hity. Tomášek na buli. Tentokrát úspěšnější Třinec, Řehořčák. Ten puk jsem vůbec neviděl, Safin. Ale Třinec získal zpátky puk, teďka Řehořčák. Kdo jste jedný strašil, uf, ještě se nestačil ten puk dostat zpátky k Řehořčákovi. Mikliš. Mikliš posílá na Kašeho, ten na Tomáška, Tomášek. Znovu Kaše. Kaše. Přihrávka před bránu a Mazanec. Znovu ten puk zachytil, jak on to dělá, čověče. Chytí všechno na hajzlu. Opět Tomášek, proti mu Roman, to je úspěšnější. Třinec, lidera, nestrašil. Nestrašil mě teďka, asi nestraší tyhle tentokrát. Nestrašil. A nakonec jsem ten puk radši podržel, Mikliš. Safin. Tomášek. Opa, pojď. Safin pálí, Mazanec vyráží. A teda vyráží. Podrží puk. Gustav Torel a proti němu Tomáš Marcinko. Gustav Torel nakonec vyhrál. Jeho Erik Torel vyvolal puk. Gustav Torel za bránou střela. Ne. Růžička. Se přepnout zpátky. Růžička. Koženílek pálí. Kovář vyráží. Krejčík. Simon. Simon v předpůjčem pásmu. Nabízí se mu Gustav Torel. Nakonec ho Dundra obral puk. Marcinko. Marcinko už je útočně pásmu zkusil vypálit, ta střela těla, ale mě vedle, lídra, Jeřábek, Božení. Už je útočně pásmu, přihrávka na Marcinka, ten pálí a výborný základ Kováře. Torel, Kempný, znovu Torel, tentokrát ale Gustav Torel. Sobotka,
Sobotka pálí. Mazanec, gól! Je to gól! Mazancov to tam propadlo nějakým stylem. Vladimír Sobotka zvyšuje na 3-1. Šťastně to tam nějakým stylem propadnout. Spartě Láďa Sobotka. Až na jeho propadlo mu to tam. Takže Vladimír Sobotka zvyšuje na 1-3 a teď se víc pohodě než předtím. Mám, že ty goly moc nestávám, ale nemůžu, protože tak tady spí, víte? Já tady nemůžu moc dělat. Sobotka, přihráka tu prozu na Horáka a Mazanec musel zasáhnout. 3 minuty 20 vteřin před koncem druhé sirény. Spartově 3-1. Horák. Horák vyhrál buly, Kemplí. Nepřesná přihráka a teď Voženílek jede sám na Kováře. Voženílek dává gol. Nebyl jsem vůbec na tenhle nájezd připravený, takže Voženílek snižuje na 2-3 a drží ještě stát naděje Třince. To je čtvrtý, já jsem to tušit. Jsem to chtěl vypíchnout, ale on to takhle obtočil kolem, takže jsem to nestihl sáhnout. Cukste, Adámek, Roman. Konec ten puk zachytí Krejčík. Krejčík může dopředu, podporuje ho Řepík. Řepík utrál. Horák. Sílá do bránu. Sobotka spěchá za pukem, nakonec přebírá Řepík. Řepík už je za brankou. Přihrávka na modrou část. Krejčík, Sobotka. A škoda té přihrávky na Řepíka zpátky. Už je zase 13 v dnešném pásku. Přehořčák. A to konec druhé třetiny, takže Sparta se nakonec dostala do vedení 2-1 a 3-1, ale potom Voženílek dokázal snížit na 2-3, když se dostal do samostatného úniku. Takže po dvou třetinách 3-1 Sparta 2-3 a jdeme na poslední třetinu s tím, že to budeme hrát ale už za hráče. Takže přepínám zase mod brankáře na polohu off. A jdeme na to. Poslední třetina před námi, asi jedna z nejnapínavějších. A Roman Horák na buly a proti mu Tomáš Marcinko. Roman Horák úspěšný, Kemplí. Přihrávka na Horáka na buly přesná, Kemplí. Krejčík pálí těsně nad bránu. Sobotka. Znovu Krejčík. A znovu Kým Mazanec. Dobdera. Jeřábek, Voženílek, Marcinko. Vzor na Marcinka, tady úplně volný Jeřábek, Voženílek a naštěstí Kovář. Řepík posílá Krejčíka, ten posílá Kempného, který má volný prostor. A nedostal se dál ještě Řepík. Snaží Borku, Voženílek. Marcinko, Řepík. Tato přihrávka bude ale za zakázané uvolnění. Bude to zakázané uvolnění. 15 minut a 57 vteřin před koncem. Třetí sirény, stále Sparta vede 3-0. Horák. Jeřábek. Jeřábek pálí. A je to gol. Jeřábek srovnává na 3-3 a bohužel to Kovářovi propadlo mezi nohy a Jakub Jeřábek srovnává stav na 3-3. Horák hrál vůli. Ukliš, Horák. Stále Horák. Škoda té přihrávky. Marcinko, Voženílek. Stále Voženílek. Dobrá přihrávka, Ružička. A teď může Polášek dopředu. Ale nakonec to bylo úplně nic jako pragmatického. Horák přihrává na Mokliše, teď zpátky na Horáka. Sobotka. Asi na Sobotka se dokázal dostat. Otočil pásmo Roman. Sobotka. Řepík. Polášek. Sobotka, má tam volný prostor. Sobotka, pojď. Sobotka ještě hráška, Horáka ne. Dundera.
Kaše. Kaše střela Krejčíka, kterou kryje Mazenec. Ne, střela Poláška. 10 minut a 30 vteřin před koncem. Třetí siren je stav vyrovnaný na 3-3. David Tomášek na voli a proti němu Roman. A nakonec Roman úspěšnější na voli, ale Kaše ho zastavil Tomášek. Tomášek je před Mazencem, zkus na čtyřnáška a tyčka. Safin. Jandu spálí, Mazenec vyráží. A těžko se tam zvedal. Teďka na modré čáře. Kaše. Ta přihráka bůj do Nandu se nemohl stíhnout, když se sotva zvedl z vodu. Tomáše posílá na Safina. Safin už je v tešem pásmu, udělal si prostor Safin. Kaše. Torel. Další střela, dorážka Kašeho. Kaše. A je to výhra pro Spartu, takže Sparta bude přeslovku dvouminutovou. Zasekání opět. Odchází Marian Odnámek. Teď by to chtělo tu přeslovku využít. Budeme dát tlak na útok. Roman Horák na vůli. Nakonec úspěšnější Marcinko, takže Sparta se musí vrátit. Horák. Opět zase zasažen, Sobotka. Sobotka nedokázal vypálit, ale Kemp může útočné pásmo Horák. Horák je tam úplně sám vypálil. Zajíc jak zase ho. Teďka ale pozor na druhé straně, to by bylo příjemné. Vyžení lék, vyžení lék. Sobotka. Řebík. Sobotka. Ještě 20 sekund přeslov, Kevin Kliš. Uf, tak naštěstí, že tam pohled zachytil. A tak teď to bude a naopak zase přeslovka pro 13, takže to se nehodí. Gustav Torell na vůli. Konec vyhrál. Zrovna když to nepotřebuje vyhrát, tak to vyhrál. Simon pálí. Zvěc. Gustav Torell. Hřevšťák, Roman. Domů Hřevšťák. Sparta očekuje. Strašil. Stále nestrašil. Tady je po něm Hřevšťák, který vypal. Už jsem to viděl v bráně. Jeřábek. Strašil, Roman. Stále Roman a další střela, kterou kryje Kolář. Simon. Torel. A Simon tam asi leží na ledě. Není to nic příjemného a nakonec se tady pouští Kempný do šarvátky se Hřevšťákem. Hřevšťák dostává pěkně na hubu. A nakonec taky padá k zemi, takže Kempný tento zápas vítězí. A pomstil tak Dominika Simona. Si myslím, že to byl Simon. A taky Patrik Hřevšťák dostává trest i Michal Kempný. Do konce zápasu, takže ty už bohužel do zápasu nezasáhnou. Hraje se stejně. David Tomášek na boji. Nikliš vyhodí Mazancovi. Sofie ještě vyhoduje velpůk. Nikliš pálí. Tečová střela tam nebyla, bohužel. Ještě Nikliš. Tečová střela. A ten puk byl teďka na čáře brankový. Tak to bylo fakt těsné. Teďka, když se podívám na záznam. Když se kouknu na záznam, Tečovaná střela proletěla Mazancovi a ten to ještě stihnul zachytit. Ještě minutu a čtyři. To konce třetí. 28 ku 16 střela, to není možné. A nepadne tam nic. David Tomášek. Úspěšnější na boji, Mikleš pálí, go! Yes! Ondra Mikleš dává toho minutu 40, takže před koncem třetí třetiny a Sparta bude 4-3. Takže Ondra Mikleš dává toho
skvělých Sparty blíže k vítězství prvního i druhého utkání v čtvrtfinále. Teď už tady ubránit. Tak, David Tomášek na buly. Ale Střinec vyhrál buly a už fotbal brankář a nakonec ne. Tomášek. A je to není. Já myslel, že to je gol, ale není to gol. Já místo toho, abych to razil do prázdní brány, tak jsem to dal Lazencovi mezi nohy. Tomášek na buly. Dobře špálí, teď ho nastřelá, to by ho opravdu provali teďka. Lazenec se strašil. Roman, ne. Kašek, musíš. Nestrašil, ne. Vole. Strašil, vyrovnal. Po 4-4, 35 vteřin před koncem. Drama pokračuje. To už jsem nějaký dost. Lukáš. Lukáš Michal. Tomášek. Nakonec jsme dokázali palet. A je to přeslovka pro Spartu, tak aspoň co. Ježíš, co to je za čtvrtfinále? To jsem si měl zasloužit, to vítězství za těch 30 střel. Horák hrál. Polášek. Drážka. Ne. Takže se bude hrát promluvení. Ještě Krejčík spěchá za pokem. No, tak se bude hrát za promluvení. Ježišemarja, ty. Prostě nedokážu udržet. To je Sparta, to prostě Sparta. Co o to mám říct? No, protože tady nemám playoff jako promluvení, tak se to bude hrát 5-minutový, takže 33-17 prostě, to je po polovinu víc. No, takže se to bude hrát 3-3 a 5 minut můžu, a potom nebude nájezdy, tak to je. Tak my si mi dají gola v oslabení, tak už jdu. Už jsem ho tam jenom. Vlášek. Jo, je taková dobře hráka. Sobotku backhand. A Třinec vyhazuje. Vlášek. Přesná přihlávka, takže jsme přišli o přesun. A možná dostaneme do lola. Pojď. Vlášek. Ty krásu, Lazanec. Než skapní přihrávka, ale proč mi to vyšlo? Boženílek. Sobotka. Horák. Tak, ale vidíte to první ztrátil. Tak, takhle nějak asi. Ne. Horák. Safin. Nechci nájezdět. Safin backhand. Mazanec podržel a chtěl jsem to tak vyklíčkovat do backhandu a konec. Minutu 16 vteřin ještě. Třinec úspěšný na buly. Prosím, a je to tady. To je krásný. Tomášek, pojď. To se tady předmětlo. Nestrašil. Ne, tak to vůbec. No lidi, tak jsme na závěru videa.
Tady jsou ještě statistiky, 20 k 35 střelá, naprosto nezasloužená výhra Třince. Bohužel to je sport, ale fakt je to nezasloužená výhra. Nevadí, budeme bojovat dále, takže vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a těšte se na další video. Mějte se hezky a čau, ahoj.